Namaste, já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Vítejte u siderického kompasu. A já jsem se teď před natáčením tohohle pořadu ladil o něco víc na sebe a cítil jsem jednu důležitou věc, že nechci v siderickém kompasu a působit jako ten, který ví všechno a jako ten, kdo má vždycky pravdu. A pak tady nechci působit jako ten, který má nějaký recept na štěstí. Protože ať chci nebo nechci, já se ve svém životě potýkám s věcmi, se kterými zápasím, kdy nejsem vždycky ten, který má nadhled a nejsem ten, který by vždycky zvolil správně. A přišlo mi to hodně důležitý se ladit na tuto energii, protože možná i vám to pomůže v tom se dívat trošičku jinak na výklady, se kterými se setkáváte na mém YouTube kanále. Ať už je to třeba právě siderický kompas, anebo je to výklad, který publikuju v průběhu týdne. Já beru karty jako prostředek k tomu, jak najít nějaký záchvěv pravdy. A řekněme, že mým přáním je, aby když člověk neví vůbec nic, co se v nadcházejících dnech bude dít, nebo ztratil nějaké směřování, aby to měl jako takovou pomůcku, která ho možná navede, možná chvilinku povede, ale nevnímám ty své věštby jako, řekněme, nějaké přelomové, převratné, necítím je jako dechberoucí a ani nechci, aby to takovou tóninu mělo. Samozřejmě, že se vždycky řídím svým vnitřním vedením a také tím, co mi chodí. Snažím se spojovat se svým vyšším já, snažím se získávat nějaký nadhled. To, co já jsem vlastně v průběhu uplynulého období tak jako dělal, tak bylo, že jsem následoval to, co karty říkají a mám v plánu to dělat v podstatě dál. Jenom jsem si všímal reakcí vás, co vy vlastně na to říkáte. Ať už ve formě dislajku, anebo ve formě nějakého komentáře. A buď tam převažuje nějaké nadšení z toho, jak to sedí, a nebo tam je třeba opačná reakce, kdy se vám něco nelíbí, ať už jak vykládám karty, nebo jaké karty vykládám, nebo cokoliv jiného. Tyhle ty reakce, zejména ty negativní, neberu jako nutně špatné, spíše vnímám jako, Rajneesh nemá ten návod na pravdu pro všechny a bylo by asi hloupé se domnívat, že ji mám. Ale abych pravdu řekl, tak dejme tomu ten poslední měsíc od toho 15. ledna, řekněme, do dneška, se v mém životě tak jakoby děly ty věci a tak se míchaly ty energie, že mě vedly k přesvědčení, přesvědčení možná silné slovo, k tomu trošičku vás jako vzít do toho mého úhlu pohledu, jo? Jak to vnímám, všechny ty věštby. Protože když potom člověk přistoupí vlastně k tomuto videu a klikne na něj, tak tam může mít přehnaná očekávání. Já nevím, jestli je dobře, když to očekávání člověk má nebo nemá. Ostatně sám sleduju některé věžce na YouTube, zejména zahraniční věžce, kteří jsou pro mě inspirací. A taky netrpělivě čekám, až publikují nějaká svoje videa, protože se třeba v jejich energii cítím dobře a nejde mi tak ani o to, co povědí,
spíš jako, že tam najdu něco, co mě inspiruje pro tu moji cestu. A i když to je nějaká jednotlivost, když to je nějaký střípeček, tak mě to potom pomáhá vlastně projít tím měsícem ve větší lehkosti. Já musím říct, že sám o sobě jsem tenhle ten měsíc cítil hodně energie jako u země, že mě to drželo hodně na zemi, až jsem jako si říkal, jestli se tam nedržím sám. Úplně jsem cítil takové jakoby odpojování od duchovního světa ve smyslu, že není důležité nebo není podstatné pro mě, teď nemluvím o vás, být v té energii 24 hodin denně. Sledoval jsem taky to, jak je pro mě hodně důležité, co žiju sám o sobě bez toho, co mi chodí. Jo, že super jsou všechny ty informace, ve kterých získáváme takové ty aha momenty, ale k čemu pak takové informace jsou, když pak ztratíme to vedení a nežijeme to, co už víme. A otázka je, jestli když dáme teď stranou to, co vyjeví karty, jste schopni žít to, co už víte a cítit se v tom dobře. A to cítit se v tom dobře je podstatné. Protože když se necítíme dobře v tom, co žijeme, tady a teď, když v tom nejsme, řekněme, uvolnění, když v tom není takové to, mám ten svůj život rád, mám rád to, jaké volby dělám a co dělám a jak to mám, když tam tohleto není, tak ten život je jako o něco ochuzený. A možná zmatený. A čím víc se spojím s tím, jak to mám já sám, tak tím líp pro mě. Přestávám se posuzovat, přestávám se hodnotit. Já jsem si tuhle v noci vytáhnul jednu kartu pro radost a překvapilo mě, jaká karta vypadla, protože vlastně vyjadřovala nějaké vnitřní zmatky, vyjadřovala nějaké stresy a rozebírání věcí dokola. No a já jako kartář také samozřejmě používám karty k tomu, abych si vyjasnil nějaké svoje záležitosti. Později je třeba nepřenášel do své práce, ale abych si je prostě nějakým způsobem očistil a tak. No a co teď s tím? Sedím tady a připravuji siderický kompas a cítím, že to není ono. Že ten siderický kompas jako kdyby měl snahu reprezentovat nějaké ideály. Ale k čemu jsou ideály? K čemu jsou ideály? Takže zkusím to teď znovu vrátit do toho základního. Jdu se podívat na to, co mi karty vlastně chtějí naznačit. A buď to přijmu tak, jak to ty karty říkají, nechám to se sebou pracovat, prodýchám si to. To, co mi přijde, že mi nepatří, dám stranou. No a nechám si jenom to, co mě nějakým způsobem inspiruje. Tudíž já se k té věžbě nestavím jako k tomu, co se má stát, a spíš jako k materiálu, se kterým mám pracovat. Dává vám to trošku smysl, když to říkám? Mě v podstatě něco chybí, jo, v těch siderických kompasech. A není to něco, co by mělo vyplynout z věžby, ale týká se to spíš vás, spíš vaši zpětné vazby. Toho, co vy cítíte jako důležité. Často říkám, že se ladím na to, co mi necháváte ve vesmírné schránce, a já jsem měl teď poslední dva měsíce dojem, že v té schránce nic není, že je vlastně prázdná. A já se ptám,
tak řeší něco moji odběratelé, nebo jsou spokojeni, nebo toho mají moc a nestíhají ty informace vnímat, naciťovat, co to je. A co ti, kteří na tohleto video kliknou náhodně? Protože ať chci nebo nechci, nějak to všechno pracuje a když zasedám k těmto videím, tak si říkám, no, jsou tam i informace vložené pro někoho, kdo není mým odběratelem. Četl jsem teď jednu krásnou zpětnou vazbu u Coffee Breaku, kde jedna z divaček popsala velmi přesně, co se jí dělo a cítil jsem, že to, co ta káva vyjevila, nebo ta věžba z kávy vyjevila, že vlastně seděla. A taková zpětná vazba byla pro mě hodně důležitá. Při té online práci já hodně cítím důležitost té zpětné vazby. Ne ve smyslu, jo, to sedí, ne, to nesedí, jako když člověk sebere odvahu a trošičku popíše tu svoji situaci. Samozřejmě vím, že to je těžké v tom online světě, jo, vyjádřit nějakou svoji skutečnost, dávám v šanc vlastně své soukromí, když dávám potom takovou zpětnou vazbu, ale abych pravdu řekl, tak si toho velmi cením, když někdo napíše takový komentář, kde se vlastně úplně celý obnaží a přijde mi, že je to vlastně úctyhodné. Takže děkuju všem, kteří takovou zpětnou vazbu mi dávají. Na co ještě narážím, a není to přímo spojené s výklady tady na YouTube kanálu, ale s osobními výklady, které dělám, videovýklady pro své klienty, tak že někdy potřebujete něco dovysvětlit, něco potřebujete doťuknout. Že ne vždycky v těch videovýkladech je možné vést ten dialog, že se snažím vždycky vyjádřit podstatu těch věcí a jsou věci, které si můžeme nějakým způsobem přebrat, ale jsou věci, které třeba potřebujeme ujasnit nebo doťuknout. Tak tam mi chodilo vlastně něco změnit a tím, že jsem to nastolil jinak v těch videovýkladech, že tam mají možnost lidé taky napsat něco do komentáře, i když neveřejného v tomto případě, že mi dělá vlastně dobře se na to ještě jednou naladit, na ten výklad a něco doťuknout. Já to zmiňuji, protože by mohl vzniknout dojem, že jsem spolkl všechno moudrost světa, což není tak úplně pravda. A i jako kartář, i přesto, že vykládám už spoustu let, tak narážím na možnosti, které mám jako člověk. Takže asi tak, přátelé. Myslím si, že tohleto je něco, co mi leželo na srdci a o čem jsem sám ani do poslední chvíle nevěděl. Ještě mi hodně vystoupilo poslední měsíc téma pýchy a musím říct, že když jsem se na to ladil, na tu pýchu, tak mi chodilo, že to není taková ta pýcha, kterou si představujeme, že jsem namyšlený, dělám, že jsem tak v téhle z té pozici. Spíš jsem ji vnímal jako nějakou energii, která mě zaslepuje. A teď zase mluvím o sobě, jo? O té své zkušenosti, kdy cítím, že ta pýcha tam je, ale nevím kde a nevím, co vlastně přesně způsobuje. Jenom cítím její energii. Mě v tom hodně pomohla tenhle ten měsíc písnička Rozvíjí se poupátku. Já jsem ji zpíval na Instagramu, pokud mě sledujete, tak v Insta Stories jste to mohli vidět. A já jsem si uvědomil, že pohádka Pyšná princezna je v tomhle tom geniální. Že je geniální v tom, jaký recept dává na rozpuštění té pýchy. Kdy vlastně pozornost dáváme i něčemu jinému, než jsme my sami, v případě Pyšné princezny té květině.
Já když jsem byl v Indii před několika lety, tak česká písnička Rozvíjej se poupátko byla ta, kterou jsem si tam zpíval nejčastěji a vůbec jsem to neměl v plánu, ale stál jsem na ochozu Karma chrámu v Bodhgaji a úplně to tak ze mě samo plynulo a zpíval jsem si neustále dokola. A jak říkám, ten poslední měsíc jsem cítil, že je velmi jednoduché vlastně podlehnout tomu dojmu, zase mluvím o sobě v mém případě, tomu, že vím víc, než vím. Tak, takže to je ten můj proces, o kterém jsem vás chtěl zpravit. A cítím, že to bylo hodně důležité pro mě říct, protože by mohl vzniknout mylný dojem, že já jsem tady od toho, abych říkal pravdu. Já vám můžu říkat to, co vnímám, to, co cítím, co vnímám jako pravdu svého srdce, ale ještě to neznamená, že to je vaše pravda srdce, a že to je vaše skutečnost, že to je vaše budoucnost. Tak, a teď mi chodilo, já si tadyhle proto musím sáhnout, vzít sadu karet jak nahoře, tak dole a vytáhneme si jednu, která nám řekne, co je společné pro všechna znamení v tomto siderickém kompasu. Jestli bych já tomu pořadu neměla začít říkat jinak. Protože to zní vznešeně. Tak. Vydal. Vyšla nám tady karta, která se jmenuje Světelný most. Tak se podívejte se mnou. Princip nahoře je ochrana. Princip dole je rozpadání. Syntéza je celistvost a výsledkem je Světelný most. A já musím říct, že k celému tomu procesu mi tahle ta karta přijde velmi příhodná, že vlastně to, co jsem tady popisoval, nebo jsem se snažil popisovat, je nějaký proces rozpadání. Je to něco, co žiju. Jo, kdy se rozpadá nějaká moje představa, kdy se rozpadá nějaká moje jistota, které jsem se do té doby držel, nějaké moje vnitřní přesvědčení. Ochrana jako princip nahoře je, že mi je dávána ochrana bez ohledu na to, co se mi tady dole děje a jak se cítím a co, jak vnímám. A my máme někde nějakou, nebo my, já, mám někde nějakou navyklou představu v tom, že když se něco rozpadá, že je to špatně a že bych s tím měl něco udělat a že bych k tomu měl zaujmout nějaký postoj a že bych měl vymyslet nějaké řešení. A ta hlava mi vlastně jede na plné obrátky. A co hlava? Celý energetický systém. Jo? Hledá řešení. Je to jako když se skutečně někdo topí, jo? Že hledá, čeho se zachytit. Já mám docela utkvělou vzpomínku v sobě, jak jsem se topil, když jsem byl malý, velmi malý. Byl jsem s rodičema v Jugoslávii a propadl jsem kruhem v moři. A pamatuju si do dneška, jak jsem se vynořoval nad hladinu a jak jsem zaplouval pod hladinu a jak jsem viděl své rodiče, jak se pomalinku, subjektivně pomalinku zvedají z toho břehu a běží ke mně. A je to přesně tahle energie toho rozpadání, kdy se nemám čeho chytit a vidím někde v dáli nějakou pomoc, ale přibližuje se na můj vkus až trošičku moc pomalu. A když to přeneseme na ten náš praktický život, tak mi ta karta vlastně říká, ale ono je v pořádku, že se ty věci dějí tak, jak se dějí a že se ti ty věci rozpadají pod rukama. Teď nemůžeš dělat nic, než se vlastně pustit a pomyslně vplout pod tu hladinu. Jo, že to rozpadání tady je jako to, co mám žít, ne to, čemu se mám vyvarovat. Celistvost je jako syntéza. Tedy tím, že akceptuju tuto svoji hloubku, tuto svoji stránku, toto, co se rozpadá, když to akceptuji, že i to jsem já, tak vlastně
se začnu energeticky zpevňovat. Začnu se zpevňovat zevnitř, tudíž nebudu čekat na to, že přijde něco zvnějšku, co mě zachrání, co mě povzbudí, co mě dá jistotu. A světelný most, který vlastně vidíme na té kartě, se pak vlastně začne tvořit. A jak můžete vidět, ten světelný most je ve značné výšce. Takže my, když po tom světelném mostu jdeme vstříc duchovním bytostem, vedení, tak vlastně máme docela dost velkou hloubku pod sebe. A mně přijde, že pro mě samotného třeba ten proces toho, že teď nejsem v těch duchovních energiích, ale naopak, že procházím tím procesem toho rozpadání, je v to, že vlastně získávám důvěru sám sebe, abych, až půjdu po tom světelném mostě v těch duchovních energiích, aby se mi nezamotala hlava z té výšky, která je pode mnou. Ale abych cítil tu jistotu sám v sobě, nikoliv zvnějšku. Chodí mi říct, že vlastně teda ta karta světelný most nám říká, mně říká, že ano, můžu pracovat s duchovními energiemi, ale nejdřív musím získat důvěru sám v sebe, protože jinak bude duchovní svět jenom únikem, jenom toužebným přáním něco vylepšit, něco zachránit, sebe, druhé lidi. Už to cítíte? Jak to vlastně myslím? Jo. A teď, když si tuhletu kartu vezmeme, jakože je společná pro nás všechny, tak uvidíme, kde vlastně vy sami máte nějaký problém s tou důvěrou. Já nevím, co to je. To nám ostatně ukážou karty. Já to říkám vždycky, ale dneska cítím, že už to o něco víc chápete, jak to myslím. Takže nechte k sobě promlouvat karty a zkuste je jednou teď nebrat tak, anebo pokaždé, pokud to půjde, že k těm kartám přistupuji, jako když už vím všechno dopředu. Já nikdy nevím dopředu o nic víc než vy sami, s tím, že se snažím vidět v těch kartách něco, co vás bude inspirovat, a tentokrát vám to může zachránit krk, až půjdete po tom světelném mostě. Tak se nechte se mnou teď překvapit, co vám karty vyjeví. Já vás zdravím, vítám vás u vašeho výkladu. A já si tady ještě budu chvilinku míchat karty a budu se na vás ladit. Tak, bíci. No. Mm,
To, co mě jako první pinklo, když jsem si ty karty obrátil, byl následující rychlý vhled. Iluze, vize, nový začátek. Když se na to podívám trošičku hlouběji, tak pod těmi iluzemi můžu vnímat takové promýšlení, představ. Jo, že to nemusí být doslova a do písmene iluze, ale já vlastně, když tvořím vizi, tak procházím nejdřív nějaká přání a vlastně ta přání selektuju a něco odpadá přirozeně a z toho se může utvořit vize. Jo, takže zatímco tady pan Rohlíček přemýšlí a drbe se na hlavě, to, co vlastně jako vidí a co je teda pravda a co není pravda, tak pak tady najednou už má jasno, drží v ruce tu křišťálovou kouli a už se úplně zaměřuje na tu vizi, která je pro něj nějakým pomyslným novým začátkem. Přičemž ale tady on jako kdyby zvažoval, že změní nějaký svůj směr. A jeho centrální obava je, jestli to, co vlastně dělá za změny, není unáhlené, jo? Protože páže mečů je přece jenom pronikavá energie, taková vzdušná a jsou to takové rychlé myšlenky, které tomu panu Rohlíčkovi běží hlavou, že vlastně ani nestíhá je zachytit, možná proto mu dělá problém formulovat nějakou tu vizi a zároveň se strachuje, že to je vlastně neuzrálé, že je to všechno předčasné. Máme tady kartu věže. Věže, která je takovým pomyslným stojanem toho všeho. Jo? Ne, že by se to kolem toho všeho točilo, ne, že by to bylo ústřední téma, ale skutečně na tom všem teď stojí ta skutečnost toho býka tady. Vyloženě mi chodí, že to je takové zemětřesení, které pan Rohlíček prožívá. Byť všechny ty karty jsou vlastně z malé arkány až na tu věž. Takže je to vidět tak, jako takové to seismické třesení, že sice všechno vypadá normálně, ale pod povrchem teda tam to vře a začínají praskat švy. Jako. A ten pan Rohlíček to cítí tady, úplně to zřetelně cítí, je z toho nervní, vymýšlí nějaké varianty. A přesto tady máme kartu meditace a kartu, řekněme, nějakých prvních výsledků a zřejmě se dotýkají financí. Jestli o něco tady jde, tak jsou to peníze, protože to máme takové, máme tady ESO, mincí, konec konců. Je to to, čeho chce dosáhnout pan Rohlíček. A přesto mi chodí, že není zralý jako k tomu, aby to měl. Není zralý k tomu, aby věděl, jak s tím naložit. Ale po zásluze mu něco přichází. Nicméně ta věž mě tady pořád znervózňuje. Věž a karta zdí a hranic, cesta a nástroje. Možná, že to má všechno vyprovokovat pana Rohlíčka k tomu, aby se vydal na cestu, aby nesetrvával dlouho na jednom místě. A je tady řečeno, že má k dispozici všechny nástroje, které potřebuje k tomu, aby tu cestu vykonal. Vytáhnu si tady špalíček. Peníze. A všechno je to okolo, všechno se točí kolem peněz. Takže jestli se vydá na cestu, tak bude zvažovat, jestli na tu cestu má peníze, nebo jestli na té cestě vydělá peníze. Co jiného? Takže všechno se to točí kolem peněz. Asi je tu neuspokojivá finanční situace. Jo? Ta věž může představovat nějaké nejistoty, zvraty ohledně financí. A nemá to tady zřejmě nějakou souvislost, jo? Že pan Rohlíček tady sice je v pozici takového toho nezralého, ale pronikavého a rychlého. Nicméně nevidí do podhoubí. Nedokáže se na to nacítit, nedokáže se na to naladit. Nauč se určité činnosti a řádu.
to může pomoct vám, jako panu Rohlíčkovi v uvozovkách, v tom ustát ty otřesy, jo? Že vlastně v té každodennosti potřebujete najít nějaké rituály, něco, co budete dělat každé ráno, každé odpoledne, každý večer, co vám pomůže překlenout takové období nejistoty. Kolem peněz se tady točí i někdo jiný. Je vidět, že je tady nějaká forma spolupráce nebo touha po nějaké spolupráci. Je tady i nějaké vyjádření ohledně financí, nějaká přátelská rada. To tu všechno je. Ale co vy s tím? Vina. No, trošku si tam stahujete neúspěch na sebe. Že vlastně být si uvěřili tomu, že jsou úspěchem. Svým vlastním úspěchem. A ten úspěch vám byl nějakým způsobem dopřán. Takže se s ním nestotožňujte a nechte ho odejít, pokud tam není. Nechodí. Stanov si jasné priority. Toto bude souviset s tím, jako já si musím říct, co chci, jakou cestou jdu, za čím jdu. A když to udělám, no tak pak se moje kroky vyjasní. Co vám tady brání? Jsou tady nějaké závazky, práce tady je a je tady nutnost se někomu dvořit, jako si někoho namlouvat. To znamená, že jste tam na něčem závislí, na pozornosti druhých lidí, na příležitostech, zneužívání dětí. Trošku se zamyslete nad tím, protože tady máme to páže mečů, a je to vlastně karta dítě, když to tak vezmeme, nakolik zneužíváte své vnitřní dítě. Jo? Nakolik mu necháváte prostor pro radost, pro bezelstnost, pro to, aby ho něco jenom prostě bavilo. Že tady je akcent na výdělečnou schopnost. Na to tady je prostě akcent. No to dítě to musí nutně zabít. Jo, takže najít si chvilku pro radost. Radovat se trošičku by to chtělo. No. Jste vytáhnu ještě karmický uzel. Co tam budeme mít ještě za informaci? Přesvědčení. 27. Já se vám na to mrknu do skript a přečtu vám, co tam cítím jako důležitého. Z karmy rodiny tady jde prosperita, pokud se podporují přirozené talenty člověka a nejenom ty, které odpovídají rodičům. Takže možná i něco si vyjasnit ve vztahu ke svým dětem, jako nenutíte dělat něco, co nechtějí, ale naopak podpořit jejich přirozené talenty. Tak. Často jsi se obracel zpátky a hledal tam něco, co se pak pokazilo, ale neviděl jsi důvod. A přesto se věčně ozývalo a stále volalo, co si, ať se tam podíváš. Věřil jsi, že vstoupením do řádu se něco změní a že to bude lepší. A nebylo to tak. Chyby, které jsi udělal, se násobily tím, které jsi udělal ve zmíněném řádu a pak jsi byl vystaven rozhodnutí, zda tento život trvale spojit s tímto řádem a ty jsi uvědomil, že pravdu si nechal někde za zády. A přesto si podepsal. A zajímavá je tady ta listina na této kartě. A ty jsi uvědomil, že jsi pravdu někde nechal za svými zády a přesto si podepsal. Do konce života si pak balancoval na ostří nože a pro druhé jsi byl zdvižený prst. Pozor, čemu se upíšeš. Takže, tady vás může něco nabádat tomu, abyste něco nepodepsali. Doporučení tady máme. Pojmenuj to, čeho se bojíš.
Polož se do katastrofického scénáře a zůstaň v něm, přestože ti to bude nepříjemné. A jako vhled do budoucna z tohoto karmického uzle máme informaci, že budete jednat iracionálně. Zajímavé. Ale vysvětluje mi to, proč tady je takový ten pocit té viny neurčité, jo? Z toho všeho, že mi to jenom vysvětluje. To berte jenom jako takové vysvětlení nějakých vašich vnitřních motivů. S andělu hvězdného Avalonu Dofazahiel. Náruč tvé matky odkazuje k tomu, že si potřebujete trošičku urovnat vztah s maminkou, nebo tam něco budete řešit. Je tady také karta obětí andělů. Když se děje zlé a nemáš nad tím kontrolu, přijmi to. Přijmi cokoliv, co se ti děje. Teprve pak jednej. Pracuj s tím. Nevíš-li, co dělat? Představ si nejdřív všechny své možnosti. Každou z nich si prociť. A pak celou situaci v duchu obejmi a otevři oči. Tím se nám to samozřejmě vyjasní. Takže je vidět, že potřebujete hodně klídek, hodně pohody, hodně obětí a pokud ho nemáte, řekněte si o to obětí někomu. A možnosti, pole možností, to všechno potřebujete teď jako procítit, hrát si s tím a ne to tam jako tlačit. Jo? Takže objevovat nové možnosti. Budu vám v tom držet pěstě. Konec konců i mně je toto poplatné, protože jsem bík, že? Takže máme na čem pracovat. Mějte se krásně, no a napište mi třeba do komentářů, jak to vnímáte. Pa, pa.